šoupne zase, vole. Jak tu motorku, vole. No ty vole, to byl ujeb. To byl fail. No, takhle si to nechat, můžeme rychle vyjet. Ty vole! Tak? Ty vole, nehejbej se s tím autem! On je vstý. Seber mě! Jde, kdy je F-ko, vole, do auta? No, já klikám na F-ko. Co ti mrdá? Hej, to si nedělej prdel. Lidi, no ty vole. Tak to je pojem. No ale já nevím nic dělat, jo. Tam lítá, vole, debil. Jak tam lítá. Kraul, vole, ve okně. Kraul, ve okně, vole. Joši, tady to pošlu na nějaký stránky, vole. Na nějaký... Ještě, ještě víc pošáhaný tohle. To stane první, vole, z toho, vole, z brokovnice, vole. Jeď to krýt, a jestli tam od... To úplně vymaštěj. Ty píčo, dobře. Ještě jeden tam je, myslím. To je jedno, on je zabral oba dva. Jo, já jsem zabral oba dva, to je pravda, my jste dosud skutálený, vole. A to krého. Čiže krát... Fakt to jde. Jo, jde to. Jde to. I tak to tak zkusíme. Kamo, hej, ona se zasekla, pojďte mi tady v tom. Co se zaseklo? Hoši, ty vole! Kdo sílí? Co děláte? Na mě jdu ukrát motorku? Na mě jdu ukrát motorku! Na mě jdu ukrát motorku! Co vám jebe? Já jsem se teď zasmal, tyhle, nějaký postižený. Jelej, pojďte, pojďte! Na mě jdu ukrát... Rychle, pojď, jede pro ní. No já jednu, vole, jejte! Mám on na mě jdu ukrát motorku! Já někdo ujel s motorkou, ty vole. Já prý úplně, ty kdo to je? Jo, kdo to je? On nemá nad sebou nik, ty vole. No ne, asi, ty vole, ještě. A on ještě, já jsem ho střílel, ale a on Johnny, že to, že se mu zabugovala motorka. Říkám, co si dělá s tou mojí motorkou a on s ním odjede, vole. Říkám, co to kam jede, vole. Já, kdo to je, ty vole. Co ti jebe? Mám odcizit motorku. Ale kdybych měl víc nábojů, tak ho zabiju. Já bylem třeba on tam hledá auto, vole, my tam jak dementi tady jezdíme, vole. Hej, já chci normální motorku, nechci se sidecarou, vole. Tamhle byl taky u vás. Do piče! Já udělal svého, já front, já udělal salto, ty kokot. Máte na mě koho? Hoši, tak teď jsem se malem pochcel. Já udělal se auto. Pálesnice, je to úplně k nasrání, vole. Bacha, bacha. Co je? Pochec se neodpálíme. Je v kroku. Dobře ty. A ještě byl jeden, ne? Jo, jsou tam dva, jsou tam dva. Vidím ho. Jdeš rošnout? Počkej, jdu s tebou. Nejdeš. Ještě jdeme vnitř, ještě jdeme vnitř. Tak kde, kde? Bacha, auto přijíždí, auto přijíždí. Bacha, obliháme. Líte, líte, pomoc, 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 líte, líte, líte. Pozor. Tak, hezky. Pojď zvednout, rychle, rychle, rychle. Přepla se, dovnitř někam. Jo, jdem dovnitř, se týhle boudy. Pacha, granát. Já jsem hodil. To je smoke, vole. Oh, tak to jo, tak ty to píčo. Byla akce. Máme tady auto, kámo, 24 vteřin. Já se vyhýlu, vylutíme týpky a jedem. Běž se je vylutit, běž už lutit. Já ještě se, nebo... Nevím, jestli budem lutit, já mám dost věcí, takže můžeme normálně na to, jedem prostě. Počkej, se asi kdo nehlídá. Auto máme tamhle, vole. Musíme to rašnout. Ty, pať, ještě ty! Sem dole. Ty vole, tam byly tři. Chceš tuto zahnutou nemocnici, alebo tu rovnou? Zahnutou. Já si beru jenom. Kdo se trafím na strachu? To je tady kurva, je tady kurva. Je tam týpek? Kurva je tady. Ne týpek. A jí uboxuj. Já, počkej, já nabíhá revolver. Já jí uboxuj, vole, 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 lama, vole. Já je mrtvá, vole. Zapl jsem. Ojojojojojojojoj. Já se zapl jsem, jo. Ty kokot, veď jsem byl už za? Já byl za? Kurva.
Kde jsi? Nie, nestrelajte po mne. Počkaj, ono je tu viacej ľudí, oni sa tu fajte aj medzi sebou. On kill. Strela? Jo, on kill. Keď mi střílí. A jeden ze zad, ty vole, no tak to jsem v píči. F-16, ja som zas dole. Nedorážaj ma, chala, nedorážaj ma. Ja sa musím healovať, sorry. Pohoda, healuj. On je pri mne, je tuto na druhej strane múriku. Kde? Tu nie je. Tuto vnútri. Není tam už? Nie. Je v tom baráku potom. Mal tam ten tvoj chala nejakú zbraň? Poď sem. Neviem, ja som mal zbraň. Hýluj ma. Budem pozerať, či nejde. Rán. Pachare, jde. Čape. Ide, prochovnica. Dead. Mám Glocka bez nábojov. On má kara. Sem dole. Sem dole, pojď mě povoz, ho nebo než dorazí kokot. Je tu. Já jsem se netrafil. Proč musím mít karák vloka bez nábojů? No. Joj. Ty kokot vyhodí do vzduchu dáčiju. To je nejako moc tých aut. Ty vole. To týmujou? Čo je do toho červeného? Do červeného domu? Piju sa tam, pod. Bacha. V okno, tady. Hej, ja ho vypálim. Jdeme tam jako vždycky. Tu je chalán za vlastnou, bacha. Nič. Koukám v okna, jo? Už se střílelo ještě mimo zónu. Kde je poslední? Ty si ho zabil si ho, poď ma dvihnúť. Zabil si ho, poď ma rýchlo dvihnúť, prík. Ja som hľadal dvere. Rýchlo ma dvíhaj. Prečo to nedvíha? Ja si rýchlo dám frozeit. Oj, Studio Moon. Kámo, toto bolo len tak, ja som nevedel o tom, že ho mám ešte za chrbtom. Kompenzátor. Smoky, grenady, to se teda zhodí. Má UMPčko, VSSko, to si zomná... Ojoj, zona. Pojď do piči, honem. Joj. Teraz to zabije aj toho chalana v tom baráku, podle mě. Oni ale jedne v tomto baráku. Jo, to ta zóna skurvená. Pojď. Za autem je ještě. Toto nie je dobré. No, nevadí. Mi dá hneď hlavu. A kámo, dosť dobře sme to odehrali. Škoda.